Ceny nemovitostí neustále stoupají, ale výše nájmu zůstává prakticky stejná. To má za následek menší a menší návratnost vaší investice. Ještě v roce 2014 jste koupili byt 1 KK na Žižkově za 1 800 000 korun a pronajali ho za 8 500. O dva roky později ale už stejný byt stál 2,5 milionu korun a pronajmete ho za 9 000. V roce 2014 jste dosáhli výnosu z vaší investice 5,6%, v roce 2016 už jen 4,3%. Dosahovat v dnešní době u nemovitostí výnosu přes 5% je problematické a podaří se to jen zkušenému investorovi. Navíc tohoto výnosu dosáhnete jen za předpokladu, že váš byt bude obsazen 12 měsíců v roce a nájemník vám bude platit řádně a včas nájemné. Realita je ale mnohdy jiná. Nájemníci jsou v prodlení s placením. Hledání nového nájemníka zabere čas. Měsíc máte prázdný byt. Sousedi vás vytopí. Neustále se zvyšuje fond oprav. Stojí vám tyto starosti za výnos 4 až 5 ročně? Dejte si do roku 2017 předsevzetí, že se zbavíte těchto nejistot a starostí a budete dosahovat garantovaného zhodnocení 7 ročně. Realitní dluhopisy.cz garantované 7 zhodnocení.